Kristýny Bokové jsme zvýraznili oči, tím pádem nám vzniká nejvýraznější make-up z těch tří a zaměřili jsme se na kouřové oči a podpořili jsme to čistou, perfektní pletí. U Kristýnky jsme aplikovali nový BB cream, který dodal dokonalost její krásné pleti. I když tento make-up vypadá složitě, není složitý, stačí použít pouze kolmý kajal. Potom aplikujete pouze stíny, čtyřky, 0,9, které můžete rozmazat i prstem. A na závěr stačí nanést maxilaž řasenku, která vám dodá efekt umělých řas. Na rty jsem použila nový les od Maxi Shine.